Nazdar, kámo, čau čau. Jak se říká mošu, děkuju, děkuju. Dneska jsem, ty vole, dneska jsem byl se spolužákama na letišti, na takový jakoby uzavřený vojenský akci. A spálil jsem se tam jako kokot, ty vole, trpím jak zvíře, ale snad to přežiju, no. Děkuju moc, kámo, ještě jednou. True, no. To mám za to, že jsem říkal, že Diablo přesně, že Diablo nehraju, ty vole. Tak mě tam dali mě tam jako speciálního bose, ty vole, prvního DLCčka. A to je fakt peklo, ty vole. Ještě na tom letišti, jakoby, jak je to otevřená pláň, tak ono tam třeba foukalo. Já jsem byl teda v tričku a v džínách, ale byla mi docela kosa, že jakoby, jak tam foukalo, jak jsem měl fakt se husinu a tohle, to vůbec mi nebylo vedro a najednou přijdu domů a nazdár, ty vole. Chtěl jsem to zapnout už daleko dřív, ale já jsem z toho slunčka byl fakt úplně vyřízený, takže jsem se hluku musel prostě lehnout. Dát se nějak dokupy, no. Jinak samozřejmě vidíte, že jedeme Classic Airu, nejedeme... Jaj. Nejedeme Hardcore a myslím si, že zatím jako Hardcore neplánuju, dokud asi nepřijde Blizzard s tím ofikem nějakým. Uvidíme, teďka každopádně od HCčka pauzička, no. Všechno dec, ty vole. Tak samozřejmě tím jak je to, jak jsou spojený servery, tak je tady dost lidí. A to od PvPčko docela jede, no. I tady v Duskwoodu, prostě hlavně teda tady na hřbitově. Tady nevím zatím, ale na hřbitově tam je furt od PvPčko. Tam prostě, tam je Rogun a Druidu jak nasráno hrdějáckých.
Takže když chcete od PvPčko, tak už tady, nebo i v Red Ridge Mountains chodí roguny. Takže jako od PvPčko tady fakt nouze jakoby není. Tak já si tady pašáka nastřelím. Tak nahráváme, nahráváme, já si ještě zapnu Discord. Ale mu necháme čileček zatím. Oj, Dinkoš, ty vole level 30 akorát. To znamená, že bude Fang Dead teďka, že jo. Já tady dělám nějaký questy a zaletíme k trenérovi. Nebo dodělám tenhle quest a zaletíme k trenérovi. Protože to jsou dost důležitý ability. Já sice nemám PvP talenty, mám PvE talenty. Ale Fang Dead je fakt pro PvPčko hodně důležitá věc. No nakonec vlastně i pro to přežití v PvEčku, že jo. Yikes. A zdar, pane Neuro. Ty vole, zrovna chci s váma otevřít tady streamovací kolču ještě. Čeká se tady, protože je tady dost rogun, tak si to tady takhle nachystáme. Tak kamarádi. Tak na shledání po té 14 denní vynucené pauze. A na vás. Chceme zajít RFK? Chceme zajít RFK? Ahoj. Jen vezmu... Počkej, ahoj, máte... Máte... Vodka? Nemám tam ještě cestu. Mohli bychom zajít do FK. Tady teďka z guildy právě, já nebyl v dungeonu ani nepamatuju, takže bych klidně i zašel, hele. Už mi neodepisuje, tak asi psal více lidem a... Lok se blbě schání, hele. KK, budu ale muset... Doputovat. No tak hele, zabijeme ještě jednoho tady toho pašáka a vydáme se tam. Pardon. Ty vole, jedna mobka mi chybí zase, to je prostě klasika, ty vole. Tohle není ona, to taky není ona. Teda zdá se, že teprve tu grupu skládá, ale... Tak já nevím, jestli to je jakoby hardcorem, ale je to tak pade na pade, moje polovina lidí tady vůbec není ochotná a schopná dělat slain questy v grupě. Jak jsou asi zvyklí, z toho HCčka, tak prostě absolutně prostě nepočítaj s grupama. Vůbec ale. Ty vole, nějaké mage AOEčkuje, no. Až tak je tady ještě druhý spot tady na hřbitově, no, ale... Ale nic, dungeon kašlu teďka.
se mi tam. Tak, máme to na nich. Máme teďka jednou prácičku. Ještě budeme muset stejně tady do STVčka potom. Bych si tam chtěl načíst. Začít ty, hele. Chtěl bych tam začít ty, no klasický STVčkový questy, že jo. Počkejte, mám nějakou rozbitou kameru zase. Kaltor, no uvidíme, v pondělí jdu na laboráře, no. Už jsem poslal CVčko i do vězení. Že kdyby náhodou ta armáda nevyšla, tak ty dva roky si dám zatím v tom vězení. Což by pro mě byla taky zajímavá zkušenost. Ale uvidíme, jak jsem sliboval před tou státnicovou pauzou, teďka mám měsíc na to s tím prostě něco udělat, no. Pokud chci streamovat. Takže teďka je to de facto na mě. Jestli se to nějakým způsobem podaří nebo nepodaří, no. Tak, dobrý. Tak. Plán, jo. Tady bude záměr ten jeden quest. Stavíme se na otočku ve Stormwindu. Já si potřebuju naučit nový spell, protože máme Fangdead a spol. A doděláme tady poslední questy, co tady máme, a jdeme STVčko, no. Hele, já bych možná do toho STVčka. Tyhle, tam bude těžký jenom ty questy vzít, tyhle, na to, že ještě pak odevzdávat, tyhle, tam bude šílený hordiáku. Ale to k tomu patří, no. Hey there. Be careful. Nazdar. No, jak jsem sliboval, hnedka po státnicích jsem se vrátil. Státnice byly v pátek, teda ve čtvrtek. Proběhly nějaký oslavičky a přesně jak jsem slíbil, tak činím. Jsem zpátky. Já se chci podívat, jaký jsou všechny, hele, počkej, jo. Dařím si ovhet spolu. Počkej, to se jmenuje Green Hills of Strangletown, protože já takhle samozřejmě nemám přijatý. Tak to je v komentech, jo, tady to je v komentech vypsaný. Takže nakoupíme všechny page. Jestli je seženeme teda na aukci, nevím, jak to tady na klasiku vypadá, předpokládám, že ale jo. A ten quest tam rovnou odevzdáme, teda párkrát u toho asi chcípneme, protože STVčko na vanile STVčko, že jo. Známe. Ale zkusíme to. Každopádně, první věc, co chci udělat, co musím udělat, je, že půjdu za trenérem teda. 50 těch lidí, že jo. Prostě, a to je jenom náměstí, kde prostě jako nikdo nic nepotřebuje, reálně. Jo, děkuju moc, hele, já jsem nevysílal, no, 14 dní, já jsem dělal takovej infostream, byl jsem se 15. května, kdy zveřejnili termíny, státnic dověděl, že hnedka první den jdu já. Takže jsem vlastně líknul na stream ten den a druhý den, abych jako zastihl co nejvíc lidí, a vyhlásil jsem tady, že teďka prostě za 14 dní mám státnice, takže se musím učit, jo. A že hnedka jak ty státnice jakoby zvládnu, doufám, že úspěšně, takže se vrátím zpátky. No, státnice jsou za mnou, no tak jsem zpátky. Právě 14 dní, nějaké 14 dní zhruba jsem nestreamoval právě kvůli tomu učení, no. Takže proto jsem ti vlastně nikde nepíp. Já jsem to opravdu jako nezapnul.
Protože nás vlastně čeká jenom samý elitní questy v tom Duskwoodu. Pak už čistý STVčko nebo Saučor. Tak do Merga mě láká. Tak, co pak tady? A taky bychom mohli do toho v RFK, nebo kde je to prase, že jo, obrněný. To uvidíme, jestli budeme ještě streamovat. Jestli budu ještě streamovat, tak asi jo. Tak asi jo. Počkáme ještě, za jakýma přijdou pravidlama. Ale je dost možný, že jo. Ale to je strašně, nevím zatím, jaký to bude server. Vůbec o tom nic neřekli, takže to, co řekli, je málo. Takže nevím, no. To je tam jako nemůžou útočit, jo, když tohle to použiju. Čekej, dejme tomu, že... Teď tam je nemůže jako nikdo útočit, nebo jak to funguje jako? The fuck? Se budu muset pak podívat. Skerby, strang 2, jasně. Jaký je tam vlastně rozdíl? Jo, že to ne na 15, ale na 10. A čas je stejný asi. To mě nezajímá, to je multishot rank 2. Nepotřebuju. A Feng Dead se samozřejmě zajímá. Ale počkej, Mungus Bite. Feng Dead. Já si musím vyzkoušet, jestli mám správně napsaný makro. Ale Feng Dead teda máme. Feng Dead, Mungus Bite. Jestli mám správně napsaný makro. Nemám. Proč nemám správně napsaný makro, kurva? Má tady makro na Feng Dead? Jo, untrackable, ty vole, já myslím, že to je, jo, máš pravdu, promiň. Já jsem kokot, vole. Je to untrackable, no. Já myslím, unattackable, ty vole, to by bylo hodně OP, ty vole. To by bylo hodně OP. No, počkej, Feng Dead, jo. To je tak, jak je to Feng. Jajks, ty vole. Wof, makro. Fangrish má PvP only hunter, očkej. Musíme tady najít na to makříčko. Počkej, když to udělám. Když udělám tohleto. A nacpu do toho ještě trepu, protože já potřebuji trepu do toho dát, jo. Takhle. Save. Ne, nefunguje to. Víte někdo, jaký je makro, ty vole, aby to šlo i s tou trepou? Je to nějaký hunter nebo to tady ranger? Když si hrával Huntera, víš, jaký je makro na to? Víš, veď. Ah. Feng Dead plus Freezing. Kas Feng Dead. Tohle to jsem ale měl, tohleto makro, podle mě. Zkusíme, jo. Jsem měl tohle makro, podle mýho názoru teda. A, tak jo, funguje to, dobrý. Tak jo, tak to máme kvůli PvPčku. A to je asi všecko. Ty vole. Pro petíčka všecko.
Jo, nemá level ještě na to 33. Tak jo, jsme ready. Nakoupíme ještě věci do STVčka a můžeme se na to asi vrhnout. Na velkou smrt v STVčku. Aha, ty nemůžeš makra. Takže jsi takový jenom jako... Zrovna tohleto makro je jako, jako na klasiku je, každá postava má aspoň jedno mazdev makro, který jako fakt hodně zlehčí život, no. A tady u toho je to, že dáš Fang Dead a trapu najednou, jako jedním klikem dáš, nebo jedním bindem, dáš Fang Dead a trapu. Což je jako mega, že jo. Tak já nakoupím ještě tady teda ty Green Hills listy a jdeme na to. Tak a tady mám připravený přímo seznam těch listů. Ať to frčí. Tak. Green Hills. Pardon. Střívací kola. A jdem. Potřebujeme jedničku. Čtyřku. Šestku. Osmičku. Desítku. Jedenáctku. Čtrnáctku. Šestnáctku. 18, to by chtěl každý. 20 by taky ještě šla. 21, jajks. 24. 5, 6 a 7. Takže 5. 6. A 7. Tak, hotovo, mělo by jich být kolik? 4, 8, 12, 15? Mělo by jich být 15, no. Sexy 18, kdo by chtěl, ty tady lidstva. Až to trošičku laguje, ta hra z toho. Tak, 15, jo, by jich mělo být teda. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Yes. Let's go, baby. Jdeme na to. Jdeme do víru STVčka. Teda ještě uděláme, a jo, můžeme tam skočit. Ne, uděláme nejdřív finish toho Duskwoodu. Pardon. Tak já si ještě asi teda přelítnu jenom do Westfallu, protože to bude rychlejší. Takže Fang Dead mám Shift E. Teda s trepou to mám Shift E, jenom Fang Dead mám Shift A tlačítko na myši. To se budu muset pak nějak zvyknout ještě. No co vy, borci, jinak, jak se daří? 14 dní jsme se neviděli. Ježíš, tady byl klídeček, ty vole, bez horďáků.
Tak jo, už jdeme hrát hru. Už bez diskuze jdeme hrát hru. Jak jsem koukal, tyjo, třeba Flowey už nebyla měsíc ve hře. Teda, ona možná hraje asi dráčky, ale... Ale tady na, jakoby na klasické hře nebyla měsíc, no. Luboš jede. Botlok. Štukyho jsem dlouho neviděl v Vovku. Teďka občas hraje teďka ty kartičky. Ahoj, jste Gou, zdravím tě, čau. Nice, tak si užívej, kámo. Já teďka od HCčka taky pauzu dávám právě. Takže to, tady jdeme tohle Huntera, pak ještě vám ukážu s Magem AOE farmu v Zulfraku. Budu má solnout Zulfrak farmu. Tak Morbenfell, to je taky ty vole, strašný quest. Tak, pojďme zkusit teda ty elitní questy. Čekaj, já si tady napíšu tyhle ty. LFM. Tak. Zkusíme, jestli tady někoho najdem. Na jeden nebo na druhý. Elitní quest. No a tady už právě docela jde od PvPčko, teďka mi teda... A Don žádnou rogunu nehlásí teda. Tak jeden elitní quest je tady v baráku, ten bychom jako huntři mohli možná zvládnout sami. Jajks. Počkej, ale ty vole, ta vantka. To jsou kundy, ty vole, tak jen to tady. No, ty vole, mě. Jo, prostě ty vole, zase není pravda. No to má totiž 30 vteřin cooldown ten. No a už jeden z nich chcípnul, vole, to jsou blbci ty vole. Píšu jim, že ať mě invou, že jim pomůžu. Jsem jen invnou prostě, jo. Jsou teda v pašácku. Zap ho prasátku, já nemám... Oh, ty go. Já nemám teďka na sebe zbraň. Kvůli tomu itemu na ten quest. What the fuck. Ty vole. No, to byla sranda. Zdaleka nejtěžší na tomhle questu je se bezpečně probojovat až nahoru k té elitce a tu zabít dřív, než se vám to tady respawne znova. Zabít tu elitku je potom už v pohodě. Vy z ní sundáte, ji vlastně jako odkástíte tady tím itemem a ona je pak jako relativně zabitelná. Ale problém je prostě se k ní probojovat, no. By the way, co jsem zapnul tohohle huntera od ty 24. Škoda, že je mailová, tyhle, no. Tak když nepočítám zabití od horďáků, tak mi ta postava neumřela.
Jak člověk jako, no ty vole, ale to nejde udělat prostě. What the fuck? Bych musel obětovat peta, tyjo. Tak sladinko, já tě obětuju, sorry kámo. To na stěnu zabít, ty vole. A mohl bych ho kajtit. Mohl bych ho kajtit. Fuck. Fuck. Nevím, co tam ty mobky dělají nahoře u něj teda, tyjo. Tak ne, tak ty elitky necháme asi potom na partu. Sežneme se na nějakou partu. Zkusíme najít ještě teda někoho. Lofama. Bum a bum. Jestli se náhodou někdo nenajde. Když tak si půjdem dělat svoje. Tak já tady mám ještě dva questíky a pak skočíme přímo tady do toho STVčka teda. Morladima? To je pořád 5 levelů nad, nebo ne 32 nebo 35, 35. Ale že by někdo? Hi mate. To je Roguna. 29 Roguna, to nevím teda no. Chceš modla dyma dělat? Asi jo. Tak pojďme zkusit na ní modla dyma no. Yes, OK. Asi budu se počkat na respawn. Makro. Makro. Co to je? Target. Mor Ladim. Hala. Kde? Tamhle. Ty vole, on rezistnul. 5 levelů nade mnou, no, ty vole. Fuj, tak se. Hikes. To je pičus, ty vole. To je mrtka, ty vole. To jsou kundy, vole. No, tak takhle to chodí. Tak takhle to chodí, ty vole, na World PVPčku, no. Počkej si, až jdete na Mordladima, vole, pak vám skočí dozad. Ahoj, Kačenko. To jsou kundy, ty vole. A ona 29, tak ten dostane bídu, ty vole. Fuck. No, vypli nás ale no. Jsou čuráčci ty vole. Nazdar. Snažíme se tady zabít Morladima, ty vole, ale šikanuje nás tady horda u toho, no. Počkej, ale já potřebuji, aby mě pinvli, vole. Ten tady skočí ta Runa zase dozad, vole, že jo.
prosím tě, proč slaninka pojem furt jde? To je čurák. Ježišmarja. Takže prostě hra je teda zdaleka nehratelná. No. Anyway. Čauky, jo, to je prostě to. Bych se tam mohl stavit s Magem a trošku jim počechrat kostičky, ale to nemá smysl. Tady ty kostry všude, ty krávo. Tak to je hustý. Ty krása. Hodně slušný. Blbý je tady u tohle mage, že mám AOE talenty na to farmení. A i bindy mám na AOE, farmení. Nemám jako vůbec tu postavu ready na PvP, takže... Ale tak mage má hodně crowd kontrolu, takže... I kdyby tady nás nějaká runa skočila, tak se dokážeme jako... Horďáku je tu dost, no. Co si budeme. Na vanilé jsou i tady venku ty elitky, no. Od té BCčka, ale už jsou tady normálně non-elit. Ty mobky, ale... Vám ukážu, co jsem dělal na vanile asi tak tisíckrát, abych byl goldově hezky zaopatřený. Tady by the way, teď tady není, ale tady občas může chodit takhle do kolečka, záleží na IDčku. Rárka, jmenuje se Zerilis, něco takového, z který padají prebisové boty pro Rogunu. Zerilis, tady to, tady ty prebisové boty. A ona chodí takhle do kolečka kolem té kašny, má u sebe ještě jednu atku. A když najdete IDčko s tou elitkou a zabijete jenom tu elitku a ne tu atku a náhodou vám to nepadne a tu atku necháte žít, tak ona se resetne za 10 minut a nemusíte hledat nový IDčko, jen počkáte 10 minut, ona se vám resetne a můžete znova. Tak. Tady ten boss, když přijde, tak byl zelený, jakoby není nepřátelský, takže se k němu musíte přiblížit, aby se červenal a byl nepřátelský. No pak už jenom otevíráte hrobečky, zombíci z hrobečků běží na bose.
Už teprve u něj se otočí a běží po vás, takže vy máte čas otevřít pár hrobů, tady si to resetnout. Já si vždycky pak ještě chodím, ty hrobečky si dolootovávám, protože oni by za chvilku se despawnly, abych přišel o ten loot. Ona to existuje addon na rychlejší lootování, že to lootujete hned, jak to otevíráte, ale ten teda teďka momentálně nemám nainstalovaný. Tak první řadu máme otevřenou, když si vytáhneme všechny ty mobky ven a potom je prostě sejmeme ahoječkem. Reset. Tady ty silky si vždycky zkovávám, protože z nich vyrobím z nich bandáže a oni se pak prodávají venderovi za víc. Případně můžu rozesílat svým autům, že jo. Ať už bandáže nebo ty silky samotný, abych s nima mohl expit potom first aid. Tady jsou dva hrobečky takhle bokem blbě, takže já vždycky beru solo. Hrobky si takhle frostnovnu, abych si je vzal bokem a resetnu to znova. Tak, tady další safe spot. Já jsem ji tam včera zapomněl, Kačenko, ale mám slíbeno, že mi ji Lukáš po Haničce dneska pošle. Neboj. Já jsem fakt hrozný, ale jak už bylo pozdě a to, tak jsem ji tam nechal blbec. Ale neboj, mám už zařízený její přívoz, takže bude. Patrolu jsem zabil, že tady chodí ale z druhé strany patrola. Na to si budu se taky počkat, protože nechci, aby mi ta patrola zkazila celý run. Tak reset, dobrý. Oj. Ty vole. To bylo děsný. Yikes. Tak, máme to všechno vybraný. Můžeme vyskočit, ale tam je ta patrola ještě. To asi teda tu patrolu ještě radši zabiju. Tak. Tuhle patrolu radši zabiju, protože ona, jak tady chodí sem a tam, tak by mi ten run mohla docela nepříjemně pokazit. Ahoj kyblíčku, děkuji ti za follow, vítám. Kurva, ten a tam. Tak, máme to ready a můžeme na to vlítnout. Můžeme to všechno zabít. Tak, vyskáčeme si nahoru. Jdeme to zaoečkovat. Fuck. Takže. Boom, boom, boom. To asi nebudeme potřebovat. Jasně, tohle máme. Nahodíme armor, doplníme manu a jdeme na to. Tak já nemám teda vytažený úplně všechny. Pozdrav z bývalé práce. Ty seš Kray.
friends consume you. Takže když se takhle vytáhneme nahoru. Tak a začíná nejvíce satisfying věc na vovku. Tak hlavně jsem samozřejmě spadl dolů, jak je to v hajzlu. Tady ty sráče tohle nemusím řešit, ty kástí boss a ty se za chvilku despawnou sami, jakmile boss po mně přestane jít, on to za chvilku vzdá, tak se mi despawnou sami. Jo, jedu si stream, ale teďka jsem měl kvůli státnicím 14 dní pauzu, takže zase algoritmy mě úplně sundali dolů. Takže dneska je tady prázdno oproti normálu, ale jedu no. A jenom vovko v podstatě hraju, jenom vovko. To je prostě moje úchylka už forever teďka. Nezbavil jsem se ho 20 let a se ho nezbavím už nikdy. Proč jsem se nechal vyběhnout takhle debilně blízko, je ten, že nechci, aby mi umřeli tady vzadu, protože pak je nedokážu vylutovat. Tak, a je to. Máte zabitek 60 mobek. A nejlepší je, že tohle se dá dělat od levelu zhruba 43-44. Takže tady můžete úplně krásně tady můžete expit normálně mage, když máte na tomhle tom levelu. Je to tak, diplom proběh, no diplom v ruce ještě nemám, to dostanu až v říjnu na promoci, ale státnice jsem měl ve čtvrtek, no, úspěšně jsem je udělal, takže po té pauze už jsem mohl skočit zpátky zase, no. No a tohle, přátelé, je farma. Tohle jsem s Magem dělal v době klasiků, jako vanily klasiků, třeba 20x, 30x do týdne. Vydělával jsem si na mounty, na flasky a podobně, že jo. Prostě mageové se mají dobře, no. Na klasiku. Na vanile teda. Pak ještě jako bonus si tady seskočíte. A můžete si tam farmit toho bose. Protože ten boss má takovou mechaniku, že jste s těma spartou. Tak samozřejmě většinou teda ta hřbitov takhle nevymlacujete celý. A ten boss má mechaniku, že si právě vyvolává tady ty zombíky, co jsem teďka zabíjel. A tím, že jsem teďka všechny hrobečky vyčistil, tak on nemá ty zombíky odkud volat. A tím pádem je absolutně neškodný, jakoby. Takže vy se ho potom, co tady vyčistíte celý ten hřbitov, co se nám teďka právě povedlo, tak se ještě můžete zabít solo a farmit z něj bisovou stavku. Tady ta stavka je velice dobrá. A tenhle level prostě je výborná na vanile. No tady toho bose, ten si volá právě ty zombíky, který se mu všechny vyvraždili, takže nemá koho volat. Tak ten zvuk, co jste teďka dvakrát slyšeli, to je setovej bonus. Tohle proč interruptuju, když má teďka tu... To je setovej bonus té dvojky, že máte 10% šanci, že máte další cast insta. Bez cast timeu. Padly z něj nějaký zelenky jenom. No a takhle si to zabijete, prostě ještě tady bonusová čestka ke všemu. Takhle si to prostě zabijete 4x za hodinku, někdy 5x. A uděláte prostě nějakých 60-70 goldů za tu hodinu. 60-70 goldů za hodinu je na vanile fakt dost peněz. Nic kamarádi, já jsem dneska úplně z toho letiště totálně spálený, takže půjdu restit. Každopádně jsem rád, že jsme to dneska po 14 dnech mohli odpálit. Je mi jasný, že dneska jsem nemohl očekávat nějakou velkou účast, prostě algoritmy jsou čupka. Ale doufám, že se zase brzo uvidíme znova. Tak se mějte krásně a já se budu moc těšit. Čus.